Krásný dobrý večer, začneme trošku zvesela. Hodně se mluví o tom, že lidi nemají peníze. Podle některých zpráv, jo? Potvrzujete. Jsem rád, že poslední peníze jste dal tady za to představení. Ale říká se, že někteří už nemají vůbec žádné peníze. Není to pravda. Vím o lidech, a jak alespoň dokládají sociální sítě, kterým zbyl smysl pro humor. Posuňte sami. Vždycky, když vidím, že mám na účtu peníze, přemýšlím, co jsem zase zapomněl zaplatit. Nejsem chudá, jen nemám peníze na nic víc, než na složenky. To je taky hezký. Dobrá zpráva, podle bankovního účtu mi k tomu, abych byl milionář, chybí už jen 1 milion 138 korun 50 halízů. Někdo tady psal, upřímně souhlasím s Homerem Simpsonem, který kdysi řekl památnou větu, mám 3 děti a žádné peníze, proč nemůžu mít žádné děti a 3 peníze? Tady někdo psal, když vidím ceny bot, tak mě mrzí, že nemám místo chodidel kopyta, nehledě na to, že bych ušetřil za pedikúru. A poslední, nebojím se, že mi někdo ukradne doklady a vezme si na mé jméno půjčku. I mě ji totiž odmítli dát. To je všechno, pojďme na to.